Všichni moc dobře víte, jak se nám to během příběhu párovalo. Přeci jen, Harry Potter je o teenagerech, no a ti zažívají své první lásky, ale i zklamání v nich. Obojí prožil Harry ve vztahu s Cho Changovou, Ron s Levandulí Brownovou a prvnímu vztahu, i když bych řekl, že dopadl trochu lépe než ty ostatní, se pochopitelně nevyhnula ani Hermiona, která už během čtvrtého ročníku randila s Viktorem Krumem, slavným fanfarpálovým chytačem a šampionem v turnaji tří kouzelníků za Kruval. Jak už jsem ale řekl, ani jeden z těchto párů nevydržel a vy jistě moc dobře víte, jak se vztahy postav vyvinuly. Harry se oženil s Ronovou sestrou Ginny, která se do něj zakoukala už před nástupem do Bradavic. No a Ron s Hermionou se nakonec přes dlouholeté přátelství stali i životními partnery. Co by se ale stalo, kdyby to všechno bylo jinak? Co kdyby nastala ta situace, kterou spousta fanoušků při čtení nebo sledování série očekávala? Co kdyby si Harry Potter nakonec vzal Hermionu Grangerovou? To probereme v tomto díle Potterovy hodinky. Jestliže se vám bude video líbit, budu moc rád, když dáte like a případně i odběr kanálu Cage Dragon, pokud ho ještě neodebíráte. Tento kanál ale můžete podpořit i jinak, a to nákupem merče, který najdete dole v popisku. K dispozici bude ve dvou barevných variantách, a to na tričkách a mikině. A na tohle zimní období si můžete pořídit i tenhle hezký kulíšek. Teď už se ale pojďme pustit do toho, co je hlavním předmětem dnešního videa. Asi je vám jasné, že tohle video v podstatě ani nemůže stát na nějakých relevantních zdrojích, protože se jedná čistě o spekulaci. Rozhodně se ale budu snažit opírat o předlohu a vycházet z chování postav, které by se mohlo nějakým způsobem odrazit do alternativní reality, ve které by Harry a Hermiona tvořili pár. Otázkou je, kdy přesně by se vztah Hermiony a Harryho vůbec mohl přetvořit z přátelství na intimnější známost. Myslím si, že se to vlastně ani nemohlo stát během jejich studia v Bradavicích. Nezdá se mi totiž, že bych si vzpomínal na nějaký moment, kdyby chování Harryho nějakým způsobem vůbec naznačovalo, že by ke své kamarádce mohl cítit něco víc. Z toho ho vlastně jen jednou osočila Cho, protože při jejich valentýnské schůzce oznámil, že se musí se svou kamarádkou potkat v hospůdce u tří košťat. Slečna Changová si to samozřejmě vyložila jako neúctu k ní, že si dává v tento den schůzku i s jiným děvčetem, a když Harry mu došlo, jak to myslí, jeho bezprostřední reakce byla, že se tomu prostě začal smát. Harry sice vůbec netušil, co od něj Hermiona potřebuje, ale představa, že s ní má rande, mu přišla opravdu vtipná. Cho se však urazila a odešla, přestože jí Harry předtím nabízel, aby šla s ním, a snažil se jí později vysvětlit, že rozhodně nemá s Hermionou podobné plány, jako s ní pod Melím. Pravda, tomu všemu Hermiona mohla předejít, kdyby Harry mu vysvětlila, že na něj tam bude čekat s Ridou Holoubkovou, která s ním měla udělat rozhovor bez cenzury, kde popíše vše o svém setkání s pánem zla a o jeho návratu mezi živé. Rita to udělala pod pohrůžkou, že Hermiona prozradí úřadům, že redaktorka je neregistrovaný zvědomák a zneužívá toho. Schůzce měla přihlížet i Lenka Láskorádová, jejíž otec vydával časopis Jinotaj, ten byl jinak plný konspiračních teorií, tomuto rozhovoru ale mohl dobře posloužit. Nakonec se vše vysvětlilo i mezi Cho a Harrym a jejich vztah ukončil něco úplně jiného, ale to jsem vlastně strašně odběhl od tématu. Že si Harry neumí představit vztah s Hermionou, přestože, jak řekl právě o rok dříve, si vůbec nemyslí, že by byla ošklivá a nepřitažlivá, se dozvíme i v šestém díle, kde se Brumbál na jeho vztah s Hermionou ptá, protože ví, jak moc spolu tráví čas. I tehdy Harry však s trochu překvapeným výrazem řediteli oznámil, že jsou pouze přátelé a vůbec neočekává něco víc. I když tohle bylo vlastně jen ve filmu. Doteď jsem mluvil pouze o Harryho pohledu na věc, ale nesmíme zapomínat na to, jak se mohla během příběhu cítit Hermiona. U ní možná byla šance, že by se do Harryho zamilovala větší. Přeci jen, s Harry měla jakékoliv spory jen minimálně. V podstatě jediný moment, kdy jejich vztah byl skutečně velmi narušen, a to i na delší dobu, bylo poté, co Hermiona nechala profesorku McGonagallovou zkontrolovat kulový blesk, který Harry obdržel k Vánocům ve třetím díle, ovšem nevěděl od koho, a Hermiona si myslela, a vlastně správně, že ho dostal od Siriuse Blacka. Za to s Ronem se hádala poměrně často. Ještě než se stali přáteli, si z ní Ron opakovaně dělal legraci, což dělal i během následujících několika let. V průběhu třetího dílu ji neustále peskoval za útočení křivonožky na prašivku, o rok později se rozčílil, když se dozvěděl, že jde na ples s Viktorem Krumem, a stejně tak ho později štvalo, že s ním udržuje kontakt pomocí dopisů. Že by se ale některý z těchto momentů měl stát důvodem, proč by se s Ronem nemohla v budoucnu dát dohromady, si nemyslím. Stejně tak nemám pocit, že by v některé scéně byla Hermiona nějak výrazně nakloněna vztahu s Harrym. Jediná situace, která mě k tomu svádí, je moment, kdy se Ron po úspěšném utkání ve Fanfarpálu dal dohromady s Levandulí,
Byť už tu dobu se dalo cítit, že Hermiona k němu chová nějaké větší city, nebo je minimálně začíná objevovat. Na druhou stranu Ronovi dělala na schvály. V podobě pozvání jeho brankářského konkurenta McLagana na Křiklanu večírek a dokonce uvažovala i o Zachariáši Smithovi. Hlavně si myslím, že jí rozmrzelost z Ronova vztahu začala brzy opouštět, když začala pozorovat, jak ho někdy levandule vytáčí. A myslím si, že jakékoliv pochybnosti zahnala situace, kdy se Ron omylem otrávil. Zkrátka se domnívám, že pokud Harry a Hermiona byli studenty v Radavicích, tak nehrozilo, že by se měli stát partnery. Podle mého názoru jejich vztah mohl v lásku přerůst až v době, kdy hlavní trojice pátrala po Vitálech. Ano, Ronald se už delší dobu snažil získat Hermioninu náklonost. Řekl bych, že se mu to i celkem dařilo, jenže po hádce ve stanu v lese pak své kamarády opustil. Právě v tuto dobu byla Hermiona zranitelná a emočně vyčerpaná. A klidně mohla začít přehodnocovat svůj vztah s Ronem. Navíc Harrym překonala smrtelné nebezpečí v Godrickově dole, kterému jen tak unikly a mohlo je to zblížit víc, než se to ve skutečnosti stalo. Kdyby tomu tak bylo, slavná taneční scéna ve stanu by zřejmě končila polibkem Harryho a Hermiony. Harry byl sice původně zamilován do Ginny, když ji ale opouštěl, nemohl vědět, na jak dlouho to bude, jejich odloučení bylo dlouhé a rovněž zažil mnoho emočně vypjatých situací, a i když mu na rozloučenou slečna Weasleyová dala polibek, na který se snadno nezapomínalo, dost možná by ho mohly všechny události z pátracích akcí převážit. Na druhou stranu si ale myslím, že byla rozhodně menší šance, že se Harry zamiluje do Hermiony, než ona do něj. Tedy to, že by ona projevila city k němu, by ještě nemuselo znamenat, že je Harry bude opětovat. Což by zase mohlo vyústit v další nepříjemnou situaci, kdyby spolu všechen čas trávili dva lidé, kteří mají úplně odlišný pohled na jejich vztah. To by také nejspíše vyústilo v to, že by Hermionino zamilování časem mohlo vyprchat a opět by se v ní probudili city k Ronovi. To už ale spekuluji až příliš, takže se držme toho, co jsem říkal před touto alternativou. Jednoduše řečeno, pokud by se někdy Harry a Hermiona mohli dát dohromady a zamilovat se, nastalo by to podle mého názoru právě v době, kdy spolu trávili všechen čas při skrývání ve stanu a pátrání po Neverwinterově meči. Možná by jim to tyto časy i ulehčilo, vždyť jak Ron říkal v pátém díle, řekl bych, že taková pusa dokáže zlepšit náladu. A něco víc by náladu vylepšilo ještě výrazněji. Mrk, mrk. Jak by probíhaly další události, pak můžeme jen spekulovat. Ostatně, jak to dělám celé video. To, jak by došlo k nalezení Neverwinterova meče a Ronovu návratu k teď už zamilované dvojici, by se nejspíše příliš nezměnilo. Přestože by spolu měli Hermiona s Harrym vztah, určitě by to neznamenalo, že by se nezajímali o to, co se s jejich kamarádem stalo, a jeho jméno by v souvislosti s Harryho zlomenou hůlkou padlo úplně stejně, což bylo klíčové pro Rona a zatemňovač, aby se pomocí něho mohl přemístit do blízkosti úkrytu svých přátel. Narazil by tak na Harryho u jezírka, zachránil ho před utonutím a Potter by ho nejspíše nechal zničit Vitál, aby se Ron zbavil strachu z něj a překonal své démony, které mu ostatně Vitál ukázal. Harry by v ten moment ale zjistil, že Ron má obavy právě z toho, že Hermiona dá přednost jeho nejlepšímu kamarádovi. Harry by v ten moment s obavami viděl, že černé myšlenky jeho kamaráda už jsou naplněny, takže poté, co by dorazili do stanu a trojice se opět spojila, by své city Hermioně nejspíš nijak výrazněji neprojevoval. Myslím si, že to samé by platilo pro Hermionu, která by dost možná byla i zmatená ze svých citů poté, co by se Ron vrátil, a myslím, že následující události, pokud by tedy probíhaly úplně stejně jako v knize, by ani nedávaly příliš mnoho prostoru k tomu, aby Harry s Hermionou své city výrazněji projevovaly. Kdyby se už ale jejich vztah jistě provalil, by bylo v momentě, kdy se Harry dozví, že se musí jít obětovat do zapovězeného lesa, aby Voldemort zničil Vitál v jeho těle. V tu dobu by se Hermiona už 100% neudržela a Harry ho políbila nebo jinak dala najevo, že miluje jeho a ne Rona. U něj je těžko říct, jak by na danou situaci reagoval. V jeden moment by se totiž dozvěděl, že jeho nejlepší kamarád musí jít na smrt, ale zároveň i to, že ta, kterou on miluje, dala přednost právě jemu. Nemyslím si ale, že by upustil ze svého úkolu zabít hada a nadále by se o to pokoušeli oba dva. Jak ale víme, Harry by zásah vraženou kletbou přežil tak jako tak, Neville by jistě zabil hada, protože by mu Potter cestou z hradu předal tento úkol a celá bitva by skončila tak, jak tomu bylo v původním příběhu. No a poté by se teprve doopravdy začal řešit, že Potter miluje Grangerovou a oni dva se budou brát. Těžko říct, jak by to Ron snášel. Myslím si, že by mu chvíli trvalo se přesto přenést a dost možná by se trojice na nějaký čas rozdělila. Na druhou stranu si nemyslím, že by zůstal na své kamarády naštvaný do konce života. Lásce člověk zkrátka neporučí a časem by se vztahy urovnaly. Kdo by to všechno nesl daleko hůř, by byla určitě Ginny,
Když ji Harry opouštěl, měla v něm lásku svého života a po Voldemortově pádu by se dozvěděla, že on si našel někoho jiného, navíc Hermionu, která byla její kamarádka. Dost možná by se tak narušil celý vztah Harryho a rodiny Weasleyových. Ronovi bratři by to Harrymu dost možná taky nezapomněli a nejspíše by to narušilo důvěru u paní Weasleyové, která ho jinak brala jako vlastního syna. Na druhou stranu, i přesto by byl Harry hrdinou pro celé společenství kouzelníků v Británii a to, že se bude všem žít lépe ve světě bez pána zla, by nejspíše časem převážilo to, že Harry nebude součástí rodiny svého nejlepšího kamaráda. Myslím, že by se to zkrátka urovnalo a Harry s Hermionou by časem byli hosty v Doupěti v rámci rodinných oslav a jiných veselí, a to i se svými potenciálními dětmi. Otázkou pak je, s kým by rodinu založil Ron a Ginny, ale k tomu už v tomto videu žádnou teorii nemám. Zdála se vám tato teorie možná, anebo by tohle rozhodně nemohlo nastat v příběhu Harryho Pottera? Domníváte se, že by se vztahy vyvíjely úplně jinak? Napište to dolů do komentářů. Jak už jsem říkal, tohle je samozřejmě pouhá spekulace a pravdivost tohoto scénáře se vlastně nedá ověřit. Na toto téma jsem našel i několik různých videí na internetu. Přišly mi ale příliš strohé a stručné, i když jsme se ve spoustě bodů shodovali. Na některé momenty mám ale trochu jiný názor, a to především na ty po konci samotného příběhu, protože si zkrátka nemyslím, že by to třeba po konci příběhu Weasleyovi nesli tak snadno, ale zkrátka budu rád, když to, co si o tom myslíte vy, prodiskutujeme dole v komentářích. Pro dnešní díl Potterovy hodinky už je to všechno, já doufám, že se vám líbila a pokud ano, dejte určitě like, odběr a doufám, že se uvidíme u nějaké další, anebo u jakéhokoliv jiného videa na kanále Cage Dragon.